Tak dobrý den i za mne. Jak bylo řečeno, moje jméno je Jan Strnad, McAfee, pracuji na pozici sales inženýra, mám na starosti český a slovenský trh pro veškeré produkty McAfee, které nabízíme. Dnešní seminář bude zaměřen na novou technologii, kterou, jak bylo řečeno, jsme aktivizovali v loňském roce a jedná se o Next Generation Firewall od společnosti StoneSoft. StoneSoft je v podstatě jedna z největších evropských společností, která se zabývá bezpečností v té podobě firewallu. A tato společnost spolupracovala s více než 200 partnery po celém světě. Má samozřejmě zastoupení na všech čtyřech kontinentech, zhruba v 18 zemích, vedeno po Helsinkách, ve Finsku a v Atlantě. A v současné době po akvizici se celá společnost přesouvá pod McAfee nebo v současné době pod Intel Security. Když se podíváme na vývoj Next Generation Firewallu od StoneSoftu, tak od té standardní tradiční verze firewallu od roku 1988, kde fungoval jako standardní paketový filtr, se ten vývoj změnil na první generaci Next Generation Firewallu, kam byla přidána inspekce až na aplikační vrstvu. Byla zde přidána technologie pro monitoring aplikací a autentizaci uživatelů. Pak v roce 2012 vznikla rozšířená verze Next Generation Firewallu, kde byl přidán centrální management pro velké společnosti. Byla zajištěna vysoká dostupnost na úrovni klastrování a byla přidána nová technologie Advanced Evasion Protection. Zhruba v roce 2013 po akvizici vzniká další úroveň firewallu, tzv. Connected Next Generation Firewall, který má za úkol umožnit propojení firewallové technologie s těmi ostatními bezpečnostními prvky, jako je endpoint, jako je napojení na reputační systémy, napojení na ATV appliance pro sandboxing a další technologie, o kterých tady samozřejmě dneska budu mluvit. Takže my se teď nacházíme na nějakém rozhraní Security Connected a tento systém se postupně napojuje na ostatní technologie McAfee, které samozřejmě slouží k ochraně bezpečnosti, ochraně sítě a ochraně koncových bodů. Když se podíváme na architekturu StoneSoftu, tak tento systém je navržen pro enterprise prostředí, takže základ tvoří Security Management Center, takzvaná SMC konzole, která má dvě části. První je vlastní management server, který umožňuje správu těch jednotlivých firewallů na síti, a k tomu potom log server, který umožňuje sběr logů a samozřejmi zprávu nad těmi logy a vytváření grafických reportů. K management serveru se potom připojí veškeré firewally, které zákazník na síti má, ať je to tady firewall, nebo SSL VPN appliance, nebo Intrusion Prevention System appliance, a zároveň tyto appliance logují své informace ze sítě na log server. Log server potom umožňuje napojení na další technologie, například SIEM, a veškeré logové informace, které získá z těch jednotlivých firewallů na síti, předávat do SIEM řešení tak, aby bylo možné sledovat celou aktivitu v sítě, ne na perimetru. Co se týče správy firewallu, tak k tomuto firewallu je dostupný management klient, pomocí kterého se administrátor připojuje na management server a provádí celou správu tohoto serveru. Nebo je možné využít webový portál, kde opět přes webovou konzoli se může připojovat zákazník nebo helpdeskový specialista pro správu nebo dohled nad daným firewallem. Takže takto vypadá architektura, co se týče instalace vlastního firewallu, tak tento firewall má tři operační módy, kdy tento systém má jeden unifikovaný software a při instalaci si zákazník volí, jaký typ firewallu bude vlastně instalovat. Jestli se bude jednat o standardní firewall VPN, který má standardní firewallové funkce, až na úrovni hloubkové inspekce na úrovni aplikace, umožňuje routovat, umožňuje vytvářet virtuální privátní kanály, v současné době přes IPsec a nové verzi 5.8, která bude dostupná v blízké době, nejpozději ke konci roku, tak i integrovanou SSL VPN gateway. Druhou možností je volba L2 firewallu, kdy tento firewall slouží
na kontrolu a segmentaci sítě, například mezi serverovou farmou a klientskými počítači nebo někde v datacentrech, umožňuje tedy rozsegmentovat síť a kontrolovat na úrovni paketů přístup k jednotlivým částím sítě. Poslední variantou tohoto firewallu je možnost nasazení jako IPS, Intrusion Prevention System, který umožňuje vlastně detekovat průniky na síť a má i integrovanou Advanced Evasion technologii, stejně jako VPN firewall. Když se podíváme na vlastnosti těch jednotlivých operačních módů, tak nejvíc jich má samozřejmě Firewall VPN, kdy pro všechny tři typy instalací Firewall VPN, L2 Firewall nebo IPS je umožněna vysoká dostupnost a klastrování. Vlastní firewall VPN pak umožňuje statické, dynamické routování, překlad adres, multilink, VPNku site-to-site nebo VPNku navazovanou od klienta, autentizaci uživatelů a balancing. Na druhé straně potom IPSko umožňuje pomocí IDS, IPS signatur monitorovat průnik na úrovni sítě a má k dispozici Firewall interfejsy. Jako doplněk je možné k firewallu, L2 firewallu a IPSku dokoupit web filtering, možnost kategorizace webových stránek a přístupu na tyto stránky a pro firewall VPN modul potom i antivirus a anti-spam řešení. Jedná se tedy o moduly, které jsou licencovány separátně. Jak jsem tady říkal, firewall má v současné době jednu centrální konzoli, která umožňuje spravovat veškeré komponenty, ať je to Firewall VPN, IPS systém nebo L2 Firewall, a zároveň umožňuje spravovat jak fyzické appliance, které jsou rozmístěny po síti, tak virtuální appliance, které jsou instalovány na VMwareovém prostředí, tak i softwarové appliance, které jsou instalovány na zákaznických serverech. Vlastní komunikace jednotlivých komponent Next Generation Firewallu je samozřejmě chráněná TLS šifrováním, tak aby vlastně od management konzole až po vlastní firewall přes centrální správu byla komunikace zajištěna a nebylo možné ji detekovat. Autentizace je tam prováděna na základě certifikátů, to vlastní spojení je šifrováno protokolem AES 256 a SHA 2384, takže zabezpečená komunikace od administrátora až k vlastnímu nódu firewallu. Nyní k vlastnostem, které bych tady chtěl zmínit, které Stormsoft má v podstatě buď unikátní, a nebo jsou na velice dobré úrovni. Tou první unikátní vlastností je technologie Advanced Evasion Prevention. Je to ochrana, která dokáže prohledávat data napříč protokoly, dokáže vlastně poskládat, normalizovat celou komunikaci a na základě toho blokovat Advanced Persistent Threats, to znamená hrozby, které se skrývají, nebo samozřejmě hrozby, které jsou typu Zero Day a nejsou detekovány standardními bezpečnostními produkty. Další vlastností je unifikovaný softwarový design, kdy zákazník má možnost volby, jaký typ firewall si bude instalovat nebo si koupí, jestli to bude firewall VPN modul, jestli to bude IPS, nebo jestli to bude pouze L2 firewall, a samozřejmě může si k tomu přidávat další technologie, jako je antivirus, anti-spam, VPN systémy, application control a podobně. Další vlastností je vysoký výkon, kdy ty nejsilnější stroje dokáží zkontrolovat až 120 gigabitů provozu za vteřinu a je možné klastrovat firewally až do 16 nodů, to znamená, můžeme zajistit bezvýpadkové řešení se všemi funkcemi firewallu a tím samozřejmě snižovat cenu za řešení. Další vlastností je centrální správa, byla vytvořena jedna intuitivní konzole, která umožňuje vzdáleně spravovat veškeré firewally IPSK, které zákazník používá, ať na vzdálených lokalitách, v datových centrech nebo na úrovni síťových rozhraní. Když jsem tady zmiňoval flexibilní nasazení, je možné optimalizace výkonu a samozřejmě nasazení těchto systémů buď jako hardwareovou appliance, kterou McAfee dodává, nebo jako softwarové řešení, které se instaluje na definovaný Intel hardware, a nebo jako virtuální image, který je provozován na VMwareovém prostředí. Poslední věcí je VPN,
V současné době pět sedmičkových firewallů má k dispozici IPsecovou VPNku a jak jsem zmínil na začátku, verze 5.8, která bude dostupná během několika týdnů, bude mít integrovanou SSL VPN pro přístup uživatelů z internetu do lokální sítě. Krátce k tomu, co je Advanced Evasion Techniques, nejedná se o to, že by tato technologie detekovala nějaké nové útoky, ale je to technologie, která vlastně detekuje standardní útoky, které se maskují v komunikaci tak, aby nebyly zjistitelné standardními systémovými ochranami, ať je to IPS nebo firewall nebo další technologie, které jsou v rámci sítě k dispozici. Tým specialistů z Tomsoftu v současné době je schopen identifikovat více než 80 milionů kombinací těchto hrozeb a samozřejmě v rámci Advanced Evasion Engineu tyto hrozby detekovat a zastavit. Kdy v podstatě, když se na to podíváme z pohledu firewallu a IPSek, tak tyto produkty, jelikož neskoumají a normalizují provoz až na úrovni aplikace a protokolu, tak nejsou zhruba 99% schopny tyto hrozby detekovat a samozřejmě těmito nástroji prochází. Ty standardní signatury, které ty standardní hrozby anebo zero-day útoky detekují, jsou účinné pouze v případě, že je prováděna normalizace dat, které právě provádí ten Advanced Evasion Techniques. Na úrovni těchto způsobů jsou metody, jak hackři se snaží zamaskovat dané útoky. Tím prvním je například zmatek, kdy řetězce jsou změněny tak, aby byly ty standardní technologie nečitelné a dokáží tento škodlivý kód skrývat ve spustitelném kódu, který prochází skrz firewally a IPSka. Dalším takovým způsobem je šifrování a tunelování, kdy opět můžeme přes SSH nebo VPN zašifrovat útok, a opět, pokud nedešifrujeme úrovni perimetru, opět útok prochází až na ty koncové body, kde se spouští. Další metodou může být třeba fragmentace, kdy ten škodlivý kód se rozdělí na malé fragmenty, které se posílají přes síť. A opět, pokud nemáme nějakou hloubkovou analýzu poskládání celého souboru nebo celé komunikace, opět nejsme schopni těmi standardními technologiemi tento útok detekovat. Poslední věcí, kterou tady zmíním, je například porušení struktury protokolu, kdy například u protokolu SMB, který je komplexní, může hacker do tohoto protokolu importovat vlastní škodlivý kód a opět, pokud ten systém není schopen přesně rozpoznat princip tohoto protokolu, tak opět není schopen detekovat a ty útoky se dostávají až na koncové body. Na tomto obrázku je potom vidět, jak celý ten systém pracuje. Pokud máme tradiční inspekci na těmi bezpečnostními nástroji, rozfragmentujeme útok nebo tento útok různě zakombinujeme do spustitelného kódu, tak samozřejmě ty technologie paketů nejsou schopný detekovat daný útok. Na úrovni Stonesoft Firewallu je prováděna nejdříve normalizace provozu a pak následná analýza, což znamená, že protokolový agent je schopen poskládat celou komunikaci až na úrovni aplikační vrstvy a teprve potom spustí analýzu daného kódu a je schopen detekovat jednotlivé útoky, které se přes tento firewall posílají. Mluvil jsem tady o vysoké dostupnosti. V současné době firewall umožňuje provádět klastrování až do úrovni 16 modů a samozřejmě je možné kombinovat klastrování na úrovni hardwareu, softwarových verzích, ať je to softwaru, a nebo ať je to virtuální appliance. Vlastní implementace v podstatě standardní, tak jak jste určitě zvyklí z firewallu na perimetru firewall, který bude kontrolovat veškeré spojení s internetu, bude zakončovat VPNkové kanály, ať na úrovni IPsecu, nebo na úrovni SSL spojení, na úrovni nějaké vzdálené pobočky, opět firewall, který bude chránit tu vzdálenou pobočku. Na úrovni demilitarizované zóny může být umístěna IPS ochrana, která monitoruje průniky skrz externí síť do interní sítě. Na úrovni interní sítě opět firewall, takže kaskáda firewallu, který monitoruje komunikaci z DMZ do vnitřní sítě. Obráceně opět můžeme mít IPS, které detekuje průniky
na úrovni lokální sítě a potom centrální management konzoly, která spravuje veškeré komponenty, které na síti jsou. Centrální správa vypadá nějak takto, pokud nám zbyde čas, tak na konci mám připravenou ukázku centrální management konzole, jak vypadá vytváření pravidel, jak vypadá vytváření politik jednotlivých komponent a samozřejmě výstupy v podobě jak logu, tak i nějakých grafických reportů. Co se týče centrální správy, tak centrální správa umožňuje vytvářet bezpečnostní politiku na úrovni šablon. Další velice výhodnou funkcí je validace politik a jejich analýza, kdy pokud administrátor vytvoří nějakou bezpečnostní politiku, může si ji nechat zvalidovat a zajistit tak to, aby nebyly použity v rámci politiky nějaké duplikace a nebo nějaké třeba smyčky. Další vlastností centrální správy jsou automatizované úlohy s plánovačem, kde je možné plánovat třeba upgrady, updaty, taky samozřejmě zálohu bezpečnostní politiky a dostupné jsou plug-and-play appliance, které jsou schopny provádět aktualizaci i třeba přes cloud. Jak to vypadá na úrovni bezpečnostní politiky? Politika je členěna hierarchicky, vždy ten systém přichází s nějakými templatey, které se potom dědí na základní politiku a základní politika je možné rozdělit na subpolitiky a samozřejmě v rámci každé té politiky definovat svá pravidla. Vždy je to o tom, že pokud vytvořím politiku na úrovni toho policy templateu, tak veškeré věci se dědí na úrovni hlavní politiky až na subpolitiky. Samozřejmě dědění je možné kdykoliv vypnout a provádět dílčí úpravy těchto politik. Tyto politiky je potom možné aplikovat na jednotlivé nody firewallů. Samozřejmě můžu mít jednu politiku, kterou budu aplikovat na více firewallů, které v síti využívám. Tady je zase ukázka toho, jak vypadá definice bezpečnostní politiky firewallu. Standardní politika, která definuje zdroj, cíl, službu a samozřejmě akci, která bude vykonána vůči tomuto pravidlu. Je možné autentizovat, je možné definovat POS, je možné definovat způsob logování, čas, pro které toto pravidlo bude platné a podobně. Opět se k tomu dostanu potom v té ukázce živé konzole. Automatizované úlohy s plánovačem, opět je možné nastavit úlohu, která je schopná například zazálohovat bezpečnostní politiku firewallu, uploadovat například certifikáty, které se potom využívají k autentizaci uživatelů, nebo provádět aktualizace. Validace politika analýza je ukázka toho, že je možné politiku, kterou vytvoří, zvalidovat. Ten validační nástroj je potom schopen říci, jaké problémy v rámci politiky našel, například duplicity, nebo, jak jsem zmiňoval, nějaké smyčky, tyto potom odstranit. Poslední věcí jsou vlastní appliance, kdy tyto appliance jsou dodávány v několika variantách, samozřejmě záleží potom na propustnosti, které ty appliance mají, nicméně ty vlastní funkce, to vlastní chování je stejné u všech appliance. Dále je možné vybírat různých typů interfejsů podle potřeb zákazníka, ať je to Metallica, ať je to Optika, až na úrovni 10 gigabitových Ethernetů. Jak vypadá potom implementace do sítivé infrastruktury zákazníka? Pokud mám centrální konzoli a spravu firewally po celém světě přes kontinenty a nemám tedy fyzický přístup k klienci, dá se využít i instalace přes cloud, přes Stormsoft Cloud, kdy v podstatě mohu naimportovat prvotní konfiguraci na cloud a každá appliance, která se potom připojí kdekoliv na světě, si tu prvotní konfiguraci stáhne z cloudu a nastaví si to vlastní prostředí tak, jak je na tom cloudu nastaveno. Poté samozřejmě můžu importovat bezpečnostní politiku do cloudu a jednotlivé firewally si potom stáhnou bezpečnostní politiku, podle které pracují. Samozřejmě potom už mohou být přímo napojeny skrz VPNku na centrální management konzoli, která je napřímo spravuje. To samé je potom možné provádět i s updatama, kdy opět mohu ty systémy nastavit tak, aby vlastní updaty byly prováděny skrze cloud, ze kterého se jak aktualizují, tak i poté nastavují. Další věcí, která je součástí firewallu, je samozřejmě
role-based access control pro administrátory, jedná se o enterprise řešení, tak je tedy možné nastavit jednotlivé administrátory pro systém, delegovat jim práva k jednotlivým elementům, to znamená k jednotlivým firewallům, k jednotlivým částem politik, tyto administrátory potom přiřazovat k doménám, které jsou v rámci té centrální management konzole k dispozici a zajistit tak, aby každý administrátor viděl pouze to a spravoval pouze to, na co má právo. Další velkou výhodou tohoto firewallu je možnost rozdělení firewallu na virtuální firewally v rámci jednoho boxu. Je tady možné mít jeden box a tento box rozdělit na určitý počet virtuálních firewallů a pro každý firewall potom definovat jinou bezpečnostní politiku pro každého zákazníka. A díky tomu není potřeba velké množství hardwareu, stačí jeden hardware, který bude potom v rámci té své struktury umožňovat více virtuálních firewallů. Tím potom je i jednodušší správa, samozřejmě i úspora energie, místa v reku a další. Jak to vypadá potom na úrovni managementu, je vidět na tomto obrázku, kdy ta správa těch firewallů je rozčleněna na jednotlivé virtuální firewally. Tudíž každý administrátor toho virtuálního firewallu bude vidět pouze své nastavení. Ty vlastní domény těch jednotlivých zákazníků jsou izolované jedna od druhé, není možné vlastně sledovat aktivity v jiném firewallu. Nicméně existuje nějaká sdílená doména, ve které jsou předefinovány nějaké templatey pro firewallovou politiku, která je potom děděna na ty jednotlivé zákazníky, takže zákazník může využívat těch standardních templateů, které jsou součástí firewallu, a tyto templatey si potom upravovat pro své vlastní prostředí. Mluvil jsem tady úplně na začátku, že v současné době jsme ve fázi tzv. Security Connected Firewallu, kdy se snažíme tento Next Generation Firewall StoneSoftu integrovat s těmi ostatními bezpečnostními nástroji, které v současné době McAfee má. Takže na druhé straně, na úrovni endpointů, máme e-policy orchestrator server, který provádí správu koncových bodů, stanic, serverů, tabletů, telefonů. A samozřejmě v tuto chvíli je možné využívat i napojení na EPO server a získat tak další informace, které mohou být užitečné pro správce firewallu. Samozřejmostí je i v současné době napojení na McAfee GTI systém, reputační systém, na základě kterého může firewall získávat informace o reputaci adres, reputaci webových serverů, reputaci e-mailových adres a podobně, a ty potom uplatňovat vůči komunikaci, která tímto firewallem prochází. Další technologií, která je připojitelná v současné době k firewallu, je McAfee SIEM, kde je možné napřímo posílat události získané ze sítě přes firewall na SIEM řešení a provádět tak analýzu ze sítě i z těch jednotlivých koncových bodů přímo na SIEM řešení. Nové verzi 5.8 přibude i integrace na úrovni ATD, Advanced Defense systému, který umožňuje buď statickou nebo dynamickou analýzu kódu a samozřejmě sandboxing, ve kterém je možné potom detailně analyzovat a spouštět jednotlivé soubory, které prochází skrz firewall a detekovat tak skryté hrozby nebo neznámé hrozby přímo na této appliance. Dalším napojením je napojení na autentizační server a technologii One-Time Password, kde je možné využít tuto technologii pro autentizaci uživatelů skrz firewall do vnitřní sítě společnosti a v budoucnu přibude i napojení na endpoint, antivirus a globální antimalware systém. Takže jak to vypadá v současné době? V současné době je k dispozici verze 5.7, do které byl integrován antivirus, byla zde aplikována politika pro detekci aplikací a vytváření politik pravidel firewallu na úrovni aplikací. Byl integrován SIEM do tohoto systému a byla přidána technologie anti-botnet. Jak to tady vypadá? Do tohoto firewallu byla přidána technologie Apple Prism, což je technologie, která v současné době je aktivní jak na úrovni IPSK, tak na úrovni původního Enterprise firewallu, původního sitewindru, které jsme aktivovali
se společností Secure Computing, kdy tato technologie umožňuje rozpoznávat aplikace, které komunikují skrz firewall, a je tedy možné vytvářet bezpečnostní politiku i na úrovni aplikace. V současné době tento systém disponuje nebo je schopen rozpoznat více jak 1600 aplikací a služeb, na základě kterých je tedy potom možné vytvářet bezpečnostní politiku, a samozřejmě přibývají další, tak jak se vyvíjí trh s aplikacemi, jak se píší aplikace, jak se používají, tak opět tým vývojářů přidává tyto aplikace do této technologie. Další technologií, která samozřejmě není součástí jenom firewallu, ale i ostatních systémů, které McAfee používá, je detekce botnetů, kdy tento systém umožňuje na základě jak signatur, které jsou stahovány na úrovni reputačního serveru GTI, tak i na úrovni analýzy, heuristické analýzy přímo na daném zařízení, detekovat chování botnetů a samozřejmě v případě detekce tuto komunikaci nebo toto chování zastavit. V současné době touto technologií disponuje jak McAfee Web Gateway, tak samozřejmě IPS-ko, tak Advanced Defense APD ochrana, tak byla vlastně integrována do té 5.7. verze Next Generation Firewallu, kde i firewall byl schopen detekovat chování botnetů a zastavit komunikaci nějakého lokálního botnetu na command and control server v internetu. Dostáváme se k 5.8. verzi, která bude tedy dostupná někdy v průběhu příštích týdnů. Tam už bude integrace do McAfee ATD Appliance, bude podporována enterprise autentizace firewallu a uživatelů, bude přímo ve firewallu k dispozici SSL/VPN funkcionalita a pro potřeby proof of conceptu bude možné spravovat to pomocí lokální konzole. Když se tady podíváme na tu technologii Security Connected, tak ta se snaží v podstatě o to, aby veškeré komponenty, ať jsou to komponenty bezpečnosti na síti nebo na koncových bodech, byly schopni spolu komunikovat, vyměňovat si informace a zajistit tak vyšší bezpečnost. Což znamená pro oblast Next Generation Firewallu, komunikaci se po serverem, komunikaci s GTI systémem na reputaci, komunikaci s Advanced Defense Appliance, autentizací CN a dalšími. Jak to tedy vypadá na úrovni těchto technologií? Tou první věcí, která přibyla nebo přibyde do 5.8. firewallu, je firewall politika, která umožňuje v rámci každého pravidla, které se definuje na úrovni firewallu, definovat ty rozšířené funkce, jako je antivirus, jako je kontakt na GTI systém, to znamená zjišťování reputace těch jednotlivých souborů, které jsou stahovány skrz firewall, tak i napojení a možnost kontroly na úrovni ATD. Kdy vlastně přibyla jedna položka v rámci pravidla, to znamená instalace nebo konfigurace je velice snadná přímo z SMC konzole a umožňuje využít ty vyšší bezpečnostní nástroje na detekci škodlivého kódu. Tady je ukázka toho, jak to vypadá, příklad, kdy na úrovni pravidla, které detekujeme na úrovni file filtering politiky, můžeme říct si, jakou technologii, tu rozšířenou technologii využijeme, jestli budeme sledovat reputaci souborů na úrovni GTI reputačního serveru, zda bude využit antivirus pro oskenování dané komunikace, nebo zda bude systém přeposílat data na ATD appliance pro hloubkovou kontrolu, jak na úrovni statických dynamických listů, tak na úrovni sandboxingu. Tady pak je ukázka toho, jak funguje spolupráce s GTI systémem. Je to v podstatě systém, který umožňuje předávat informace o škodlivém kódu, o chování adresách na ty jednotlivé technologie v rámci lokální sítě. Vypadá to tak, že pokud je stahován nějaký soubor z internetu, tak samozřejmě firewall tento soubor vyjme z komunikace, vypočte MD5 hash tohoto souboru, tuto hash pošle na reputační server na úrovni GTI a odpovědí potom získává informace, zda daný soubor je v pořádku, to znamená propouští ho dál k uživateli, nebo se jedná o nějaký nebezpečný kód a firewall ho zablokuje.
Další technologie je technologie ATD a integrace s technologií ATD, kdy tento systém umožňuje vyšší detekční schopnosti škodlivého kódu na úrovni té ATD appliance, ATD technologie, kdy vlastně na úrovni těchto jednotlivých pravidel tvarovou můžeme definovat, jakou komunikaci, jaký soubor budeme na tuto technologii posílat. Tato technologie potom samozřejmě provede oskenování celé komunikace do daného souboru a zpětně dává informace o bezpečné nebo nebezpečném chování tohoto souboru. Opět princip je stejný jako u GTI, pokud je detekován na úrovni pravidla soubor, který je přes firewall posílán, tak tento soubor nejdřív je zkontrolován pomocí whitelistu, blacklistu a v případě potřeby je poslán na analýzu na ATD appliance, kde appliance provádí skenování na úrovni statických listů, dynamických, heuristických analýz, a nebo je tento soubor předán do sandboxu, to znamená virtuálního stroje, který se spustí na této appliance, sleduje se chování tohoto souboru a pokud je detekována nějaká škodlivá aktivita, tak tento systém dává zpět informaci na firewall, aby došlo k zablokování této nechtěné komunikace nebo toho nechtěného souboru. Integrace s autentizací, k dispozici bude Enterprise Authentication Server, který bude nativně spolupracovat s firewallem. Je možné tedy na úrovni firewallu požádat o autentizaci uživatelů například přes virtuální kanály, SSL doplnou nebo IPsec, zautentizovat uživatele vůči jednomu autentizačnímu serveru, který samozřejmě integruje i více domén do sebe a zajistí tak bezpečné připojení uživatelů do sítě. Opět komunikace stejná, tak jako předtím na úrovni GTI nebo ATD. Přihlásí se nějaký vzdálený uživatel přes VPNku. Firewall předá ty autentizační požadavky na Enterprise Authentication Server, provede autentizaci a poté pustí uživatele do lokální sítě. Integrace s EPO-serverem, opět možnost rozšíření viditelnosti těch jednotlivých systémů na síti, kdy e-policy orchestrator server vede veškerou evidenci o všech spravovaných počítačích, serverech nebo telefonech v rámci lokální sítě. Samozřejmě díky tomu je schopen předat na firewall užitečné detailní informace o jednotlivých IP adresách, na které se komunikuje nebo z kterých se komunikuje. Tím pádem administrátor má absolutní přehled o tom, jak komunikace vypadá, na jaký systém komunikuje a je samozřejmě možné rychleji řešit problémy, které nastanou. Tady je ukázka toho, jak to potom vypadá na té management konzoli na firewallu. V rámci kontextového menu je možné požádat EPO server o detailní informace o IP adrese, která nás zajímá. Pokud má EPO server tento systém ve správě, je schopen poslat detailní informace o operačním systému, o instalovaných bezpečnostních produktech na tomto systému na firewallovou konzoli a administrátor potom má okamžitý přehled o tom, na jakou stanici nebo server ta daná komunikace vedla, nebo naopak, kam tato stanice komunikuje, například pokud by na ní byl nějaký botnet. Další technologií, s kterou bude firewall svázán, je tzv. McAfee Logon Collector, což je systém, který dokáže mapovat uživatelské jméno s IP adresou. Tudíž firewall bude tomu schopen lépe identifikovat uživatele, na základě kterého je potom možné vytvářet určitá politika. Opět mapování pomocí McAfee Logon Collector umožňuje vysokou dostupnost, je tam podpora více Active Directory domén a samozřejmě je díky tomu možné sledovat přihlašovací údaje jednotlivých uživatelů, které jsou mapovány vůči IP adresám. Poslední věcí je integrovaná SSL DPN v rámci verze 5.8, kdy opět bude možné využít SSL DPN přímo na firewallu a zakončovat tak SSL DPN tunely od vzdálených uživatelů, od partnerů nebo jiných sítí
v rámci nějakých poboček a zajistit tak bezpečný přenos informací z toho lokálního systému až do interní sítě společnosti. Samozřejmě je možné využít i single sign-on a silnou autentizaci ve spolupráci s autentizačním systémem nebo one-time passwordem. Mluvil jsem tady o správě. V současné době je podporovaná správa pouze přes Security Management Server, kdy vlastně administrátor přes tuto SMC konzoli spravuje veškeré systémy firewallových appliancí na síti. V 5.8 bude k dispozici i lokální správa, jak se zmínilo, bude to správa hlavně určená pro proof of concepty, tak aby se nemusela v rámci proof of conceptu instalovat ještě centrální management konzole. Takže standardně ten administrátor může přes běžný prohlížeč spravovat vždycky ten nód daného firewallu. Tady je ukázka, jak to vypadá v rámci správy. Měla by to být snadná intuitivní konfigurace těchto firewallů. Je tam i průvodce pro instalaci těch jednotlivých modulů, jednotlivých prvků a ten systém je schopen pracovat i na tabletech s dotykovým displejem. A teď se dostáváme k té poslední části, to je vlastně verze 5.9, která bude k dispozici začátkem příštího roku, kdy bude dokončena ta poslední fáze Security Connected napojení na ty další systémy, které McAfee nabízí. Bude zde podpora SCADA protokolu, bude podporován i lokální management pro standalone appliance, takže už tam bude plná podpora pro správu firewallu pro malé společnosti, nějaké rozšíření dynamického routování a další. Tady vidíte produktovou řadu, kterou v současné době nabízíme. Jedná se o systémy, které dokáží monitorovat provoz od těch nejnižších sítí až po zhruba propustnost 120 gigabitů, kde jsou dostupné různé typy appliancí, které se liší pouze úrovní hardwareu a jinak ty funkcionality jsou naprosto stejné. Všechny tyto systémy jsou spravovány pomocí SMC konzole. Samozřejmě se platí přeřadit i virtuální appliance na VMware prostředí a nebo software, který se instaluje na definovaný hardware. Nakonec nějaké konkurenční srovnání McAfee firewallu s Thompson firewallu s ostatními konkurenčními produkty, jako je Checkpoint, Cisco, Juniper, Palo Alto. Tady asi stojí za zmínku Advanced Evasion Detection. Pouze Stonesoft je v tuto chvíli schopen detekovat Advanced Evasion útoky na lokální síť. Samozřejmě pak je tady celá řada dalších funkcionalit, Advanced Malware, centrální správa a podobně. Tu prezentaci budete mít k dispozici, takže pak se můžete i sami podívat na to, jaké jsou rozdíly v rámci těch jednotlivých firewallových systémů. Pokud by někdo z vás chtěl testovat tento systém, tak to, co tady dneska budu ukazovat, je možné vlastně stáhnout z McAfee webu. Tady vidíte odkaz, na základě kterého, když vyplníte nějaký základní formulář, můžete stáhnout demo verzi Security Management Centra už v té 5.8 verzi a zároveň toto demo umožňuje nebo provádí generaci logů, takže není to čistě prázdný management, ale jsou zde k dispozici generované logy, s kterými se dá pracovat. Samozřejmě máte možnost si vyzkoušet správu celého firewallu. Jsou tady nějaké informace, jak se instaluje, takže bych k tomu potřeboval 32 nebo 64-bitový Windows systém a přístup té konzoly je velice jednoduchý na úrovni jména a hesla demo. Takže to je z té teoretické části vše na úrovni prezentace a já bych teď přešel na tu ukázku, jak vypadá centrální management konzole firewallu. Jak jsem říkal, je k tomu potřeba management klient, který se nainstaluje. Ten je samozřejmě součástí té demo verze, o které jsem tady mluvil. Přihlásím se do management centra. A
a dostávám základní pohled na to, co vlastně v rámci tohoto management centra spravuji, takže jsou tady vidět ty jednotlivé komponenty, firewall, virtuální firewally, IPSK, VPN gateway a podobně, a samozřejmě je vidět stav těch jednotlivých firewallů, zda komunikují. Samozřejmě v rámci tohoto přehledu se můžu podívat na jakýkoliv firewall, který tady mám. Zároveň, pokud je tam dělaný cluster, tak je možné sledovat i to chování těch jednotlivých nodů vlastního clusteru. Tady nám ten systém umožňuje pohled na to, jak je firewall zapojen do sítě, je vidět seznam jednotlivých interfejsů a samozřejmě napojení do těch jednotlivých sítí. Pokud kliknu na ten virtuální dot, vidím tady jednotlivé porty, můžu se podívat na statistiku provozu, která přes tento firewall proudí, můžu se podívat na konektivitu, stav interfejsů, které jsou k dispozici a tak dále. Takže tady nám to poskytuje základní pohled na celý firewall. Pokud se vrátím úplně na začátek, tak v rámci té centrální management konzole je možnost provádět konfiguraci těch jednotlivých firewallových komponent, je možné provádět monitoring a potom vytvářet nějaké bookmarky pro rychlejší orientaci v rámci té management konzole. Když se podíváme na konfiguraci, tak ta první položka Security Engine ukazuje seznam všech engineů, které v současné době máme k dispozici. Takže když kliknu na Security Engine, vidím tady veškeré firewally, ať virtuální, ať fyzické, nebo softwarové, které jsou k dispozici. Samozřejmě vidím IPS a všechny komponenty tohoto systému, včetně log serveru. Pokud samozřejmě kliknu na daný firewall, dostávám informace ohledně tohoto firewallu, vidím jednotlivé nody, vidím statistiky opět, konektivitu, jak už jsme viděli v rámci toho zobrazení úplně na začátku. Pokud chceme provádět vlastní nastavení, stačí vlastně otevřít ten daný firewall, provést editaci a už se dostáváme do základního nastavení celého firewallu, například nastavení interfejsů, kdy opět můžeme v rámci toho nastavení definovat například clusterovou adresu, definovat jednotlivé adresy fyzické těch nodů, těch síťových karet toho konkrétního nodu a podobně. A samozřejmě je tady i politika nebo nastavení pro politiku. Přiřazujeme bezpečnostní, vidíme, jaká bezpečnostní politika v firewallu je přiřazena k tomuto firewallu. Další položkou, která je součástí konfigurace, je samozřejmě politika. Když si rozbalíme politiku, tak je tady vidět několik položek, které je možné vůči tomu firewallu nastavit. Tou první je standardní firewallová politika, kdy, jak jsem říkal na začátku, jsou templatey, které jsou potom aplikovány do hlavní politiky a do nějakých subpolitik. Když se tady podíváme třeba na politiku pro vzdálený office, když si ji otevřeme, tak dostáváme náhled, samozřejmě máme možnost editovat a v rámci potom nastavení provádět úpravu té politiky. Vidíme tady politiku pro odchozí provoz, pro příchozí provoz, management pravidla a tak dále. Samozřejmě v rámci každého pravidla máme možnost definovat, co se bude provádět a jak ta politika bude pracovat. Takže toto je politika, která se týká například protokolu IP verze 4. Zároveň je tady politika, která provádí inspekci. Můžeme provádět inspekci daného provozu na úrovni aplikace, to znamená nějaké detekce antimalware, botnetu a podobně, nebo je možné využít tu novou vlastnost File Filtering Policy. Tady v rámci té politiky, která je definovaná, už specifikuje to nastavení jak pro inspekci, tak pro File Filtering. To, kde se definuje ta vlastní politika pro inspekci, je vidět na tomto obrázku nebo na této ikoně. Pokud kliknu, tak samozřejmě vidím tu politiku, mohu si ji editovat. A samozřejmě v rámci potom editace této politiky mohu nastavovat to chování
toho vlastního inspection engineu. Chvíličku, než se mi otevře. Tak už se otevřela, mohu editovat. A jsou tady potom kategorie jako detekce útoků, detekce botnetů, jak jsem o nich mluvil v prezentaci. A samozřejmě pro každou tu kategorii mohu provádět nastavení akce, jestli budu terminovat spojení, jestli budu povolovat spojení, nebo můžu samozřejmě politiku rozbalit a specifikovat tu vlastní akci na konkrétní typ útoku, který je součástí této inspekce. To je inspekční politika, pak je tady samozřejmě politika pro IPS, pokud firewall instaluji jako IPS, tak opět jsou tady definované politiky pro IPS a signatury pro IPS. Teď přejdu na file filtering politiku, opět nová funkce, která umožňuje hlubší analýzu provozu, kdy mohu definovat pravidla, na základě kterých potom v rámci akce mohu definovat, jak se ten systém bude k danému provozu chovat. Jestli využiju komunikaci na GTI a budu provádět reputaci daného souboru, jestli ten soubor budu skenovat pomocí antivirového systému, anebo odešlu soubor na hloubkovou analýzu na KTD appliance. Že pokud mám tyto politiky nadefinované, tak potom pro firewall politiku mohu specifikovat jak inspection politiku, tak file filtering politiku, která se pak aplikuje na jednotlivé systémy. Když se podíváme na tu danou politiku, tak v případě, že tuto politiku chci aplikovat, je tady možné potom volit, na jaký firewall se bude tato politika aplikovat. Takže mám tady seznam všech nódů firewallů, které tento systém spravuje, a můžu definovat cíl, kam tu politiku budu aplikovat. Takže dá se template nastavit na jakékoliv firewally, které v rámci sítě máme k dispozici. Takže to jsou politiky, pak jsou tady samozřejmě definice síťových elementů, to znamená, mohu si specifikovat sítě, mohu si specifikovat servery a tak dále. A pak samozřejmě další elementy, které jsou například přednastavené, jako je Apple Prism, kdy ten systém dává přehled o všech aplikacích, které mohu v rámci politiky použít. Dále možnost definovat typy souborů, které budu v rámci politiky využívat, takže nemusím definovat už daný port, ale mohu využít přednastavené typy souborů a tyto potom aplikovat do pravidla jednotlivých firewallů. Další záložka, autentizace uživatelů, metoda, pomocí které se bude autentizovat uživatel IPsec, SSL, definice serverů, přes které se bude autentizovat uživatel, nebo definice lokálních uživatelů, popřípadě uživatelů z AD, které budou autentifikováni vůči provozu zvenku. Opět nastavení pro VPN připojení, administrace, včetně možnost definice úloh, například úloha pro zálohu konfigurace, nebo úloha pro stahování a aktualizace systému. Takže to je zhruba o konfiguraci, pak samozřejmě tou důležitou částí jsou logy a reporty. Je tady přímo záložka logu, kdy se dostáváme do logu firewallu, který zobrazuje to, co se děje. Co je zelené, to je samozřejmě povolené, co je červené, je blokované. Pokud kliknu na danou událost, tak se zobrazí detail, kdy je vidět, jak komunikace probíhala. Pokud tam jsou nějaké detaily o tom daném problému, tak opět popis celého toho systému. A v této části ve středu je potom vidět konkrétní detail, odkud ta komunikace šla, včetně geolokace,
kašla v nejakých portech, takže jde tady o té vlastní komunikaci. V případě, že je prováděna analýza, tak i hexadecimální výstup paketu, který skrz ten firewall procházel. Dále je možné využít přednastavené reporty a pohledy. Je tady například pohled na kompletní přístup, kdy tento firewall zobrazuje stav toho, jak probíhá komunikace. Je tady vidět, jak geolokace komunikace běhají, vidět zatížení těch jednotlivých firewallů. Samozřejmě dá se velice jednoduše filtrovat, dá se kliknout na tu jednotlivou položku, která potom zobrazí ten konkrétní stav, takže dá se skrz tyto reporty proklikávat a dostávat se až k detailům. Tak jo, než se nám to načte, tak čas se nám chýlí k konci. Možná bychom mohli přejít na dotazy, které jste v rámci té prezentace chtěli zodpovědět. Nevím, jestli něco přišlo i na chat. Tak, tady mám jeden dotaz. U klasického firewallu záleží na pořadí vykonávaných pravidel. Ano, i toto platí pro tento firewall, když se přepnu zpátky na tu politiku. Omlouvám se za výpadek, protože to je demo verze, beta verze, často spadne. Tak mezi tím, než Honza Strnad zprovozní systém, teď je asi teda čas příhodný na dotazy, pokud nějaké máte. Samozřejmě jsou dvě možnosti, buď to využít chatu v control panelu našeho GoToWebináře, nebo druhá varianta je zvednout ruku a já vám poté můžu nazdílet zvuk a sdělíte svůj dotaz prostřednictvím mikrofonu. Tak tady je vidět vlastně politika firewallu a samozřejmě vždycky funguje na propadávání komunikace skrz pravidla od zhora dolů a na konci je vlastně globální pravidlo, které blokuje veškerou komunikaci. Jaké další dotazy? Takže dotazů tady máme více. Druhý dotaz je na vysokou dostupnost. Je podpora aktiv a aktiv standby modu. Tak pak je tady další dotaz, jaký bude licenční model pro Next Generation Firewall. Licenční model je založen na proxy toho firewallu. Čili pouze výkonnost určuje řekněme, počet uživatelů v pozadí. Tak pokud nemáme žádné dotazy, tak já bych teď předal slovo Lukáši Jízdeckému, aby si zakončil ten náš webinář. Já vám děkuji za pozornost.
Takže já také děkuji Honzovi Strnadovi za jeho velmi, velmi zajímavou přednášku na téma Next Generation Firewall. Jak už jsem říkal v úvodu naší prezentace, tak pokud byste měli jakýkoliv dotaz, tak je možné se obracet přímo na mě nebo technicky na Honzu Minarika v ROECS. Samozřejmě máme k dispozici, řekněme, demo zařízení, které vám můžeme poskytnout nebo zajistit. Jsme ochotní a připraveni na to vám vytvořit samozřejmě cenovou nabídku, pomoci vám s konfigurací, pomoci vám se sizingem na straně zákazníka. To, co bych chtěl ještě zmínit na závěr, tak modely Next Generation Firewall, ale i jiné technologie McAfee jsou běžně k dispozici a v prodeji prostřednictvím standardních kanálů, standardního prodeje, to znamená prodejní kanál vázaný na boxy nebo licence. Nicméně ROECS usiluje o získání kontraktu na Managed Service Provider služby, to znamená, byli bychom schopni prostřednictvím vás jako Managed Service Provider, některých partnerů teda, prodávat technologie McAfee jako formou služby. Čili Next Generation Firewally patří do této kategorie velmi, velmi zajímavých technologií právě pro poskytování služeb na straně vašich zákazníků. Tak tento model prodeje, řekněme, nový na českém trhu, zatím nemá žádného partnera. ROECS čeká na vaše požadavky v tomto směru, takže pokud byste cokoliv potřebovali a chtěli se dozvědět něco nového o tomto možném programu nabízení technologií McAfee formou služby, tak jsem vám k dispozici na níže uvedených kontaktech. Ještě jednou zkontroluji dotazy. Žádné nové dotazy tady nejsou. Takže v tom případě děkuji vám všem za pozornost. Do jednoho týdne dostanete ode mě link, kde budete moci si stáhnout záznam dnešní prezentace, dnešního webináře. A v tom případě dneska vše a přeji vám hezký a krásný den. Naschledanou.